Deklarace společenství evropských národů. Přirozená práva jedinců i národů, které tvoří svým rodem, jazykem, vírou a kulturou, jsou dána jediným Bohem, historii vyvírající z tisíců let bojů, porážek i vítězství, z prolité krve i prokázané statečnosti, z uvědomění si jedinečnost jedinců i jejich pospolitosti. Tato práva jsou s ohledem na svůj původ nadřazena všem normám, včetně základních zákonů a dalších zákonných norem. Respektování přirozených práv vytváří optimální podmínky pro dosažení cílů všech lidských bytostí a národních pospolitostí. Tato práva nemohou být nijak obcházena nebo opomíjena, a to ani pod záminkou dosažení jakýchkoliv jiných cílů. Jednotlivci tvořící národ si k zajištění svých cílů a chodu pospolitostí volí své vlády. Pokud však chce jakákoliv národní vláda spojit osud svého národa s osudem jakéhokoliv jiného národa nebo národů a vytvořit s nimi nadnárodní společenství, musí vždy rozhodnutí o tak historickém kroku svěřit svým občanům. Pokud tak neučiní, jsou veškeré smlouvy a z nich vyplývající povinnosti neplatné od samého prvopočátku. Neplatnými smlouvami se potom, dvajice svých přirozených práv, nemusí žádní jedinci nebo jejich národní společenství řídit. Pokud však zákonodárná, soudní i výkonná moc jako pilíře demokratické moci trvají na svých rozhodnutích a z nich plynoucích závazcích a snaží se je vnutit svým občanům, postupují tak, jako kterýkoliv jiný tyran v historii lidstva. Paralyzovaná národní vláda, aby obhájila své rozhodnutí a udržela se u moci, dále předává své pravomoci neznámému a nikým nevolenému byrokratickému centru. To dále paralyzuje činnost národních vlád až do bodu, ve kterém je vynucováno přebírání všech nařízení z byrokratického centra bez možnosti jakékoliv změny nebo alespoň přizpůsobení národním poměrům a národním zvyklostem. Byrokratická nařízení jsou tak nadřazena všem národním právním normám a likvidují přirozená práva jedinců i jejich pospolitostí. Za této situace je nejen přirozeným právem, ale přímo povinností každého jedince a každé národní pospolitosti společenství založené na tyranii opustit. Pokud by tomuto kroku národní vláda nebo nadnárodní byrokratické centrum bránili ozbrojenou mocí, mají jedinci a jejich národní pospolitost právo takové vlády svrhnout. Novodobý tyran se jmenuje Evropská komise, ovládající Evropskou unii za přisluhování národních vlád jednotlivých členských zemí. Tento tyran již mnohokrát prokázal, že při sledování svých cílů je ochoten a schopen pošlapat jakákoliv práva a zákony, kterými se řídí evropské národy a jejich státní útvary již po celá staletí. Tyranie nebere ohled na to, zda ožebračí, uvrhne do nesvobody nebo dokonce zničí jednotlivce nebo jejich národních společenství. Cílem tyrana je prostřednictvím zničení evropských národů a jejich státních celků vytvořit z Evropy dědičnou tyranii vyvolených vládců a jedinců snadno ovladatelnou masu bezludných otroků. Vědomí si katastrofální situace v Evropě, ohrožení národních principů a existence národních pospolitostí, vyhlašujeme tuto deklaraci jako základní prohlášení naší vůle opustit Evropskou unii a svrhnout tyranii Evropské komise. Zakládající státy Polská republika, Slovenská republika a Česká republika se shodly na vytvoření společenství evropských národů. Otevřeného sdružení nezávislých národních států, základu pro přetvoření celé Evropy ve společenství rovnoprávných, nezávislých a spolupracujících národních států jako základní podmínky nejen pro současnost,
ale především pro úspěšnou budoucnost a zdárný rozvoj všech národů Evropy. Společenství národních států ponechá všechny výhody, které sebou přináší volný pohyb Evropanů, odbourání celních jiných bariér. Ponechá však moc v rukou lidu a jejich národních států. Moc zcela jasně definovanou, moc, která bude zcela konkrétní a adresně kontrolovatelná. Moc, kterou budou moci lidé nespokojení s touto mocí vyměnit, což je jim v Evropské unii naprosto znemožněno. Předpokládáme, že se vzrůstající krizí identity jednotlivých národů Evropy, jejich ohrožení násilným odnárodňováním, vnucovaným a řízeným bruselskou multikulturní internacionálou, bude počet členů společenství evropských národů dále narůstat. Tyran v podobě Evropské komise a její bruselské centrály se bude jistě bránit právě tak, jako nesvéprávný a neschopný tyranský bruselský parlament. Pozadu jistě nezůstanou ani kolaborantské národní vlády. Jejich argumentem bude prospěšnost současného uspořádání a nemožnost jeho změny bez vyžádání si velkých obětí. Argument, který každá tyranie v dějinách lidstva používala ke zdůvodnění svého panství a jeho uchování na příštích tisíc let. Po každé revoluci nově nastoupivší moc tvrdila, že její revoluce byla tou nejlepší a tedy samozřejmě poslední v historii lidstva. Tvrdila, že to je důvod, proč žádné další revoluce a změny nejsou zapotřebí. Právě historie lidstva nás však poučila, že tento argument je naprosto falešný a již mnohokrát je popřený. Vyhlašujeme proto společenství evropských národů jako sílu a prostředek odstranění stávajících nevyhovujících poměrů a nastolení spravedlivého uspořádání Evropy prospěšného všem Evropanům a jejich národním pospolitosti.